Čaute lidi, já vás zdravím tímhle u prvního dílu mého let's play ze hry P4 Story. Je to vlastně 4 story, akorát je to privát, protože předtím asi to P. A já jsem se rozhodl dneska natočit let's play, protože jsem se nudil a já jsem měl ještě level 85, tam mě porupali věci. Ale ještě jako brnění a helma a rukavice tuším, tak mě zbyly plus 20. Tak si je přendám a začínám tím za novou postavu. Ale to až tak za jeden, za dva dny, protože tam stejně nemám peníze. Takže na tomhle účtu si seženu, já nevím, 20-30 Gček, abych si mohl koupit ty pečetě, nebo jak se to jmenuje, abych to mohl přendat. Pak to prodám a koupím si equip. Ale stejně furt přemýšlím, co budu. Nebudu určitě lukař, tam, protože na tom účtu jsem byl lukař. A už asi být nechci, ale nevím, co budu. Ještě se rozhodnu. Tady se. Přemýšlel jsem, že budu mák nebo stíňák. Ale pořád nevím. Nevím. Mák asi, že? Já nevím. Mě ten mák celkem láká, protože bych řekl, že jich není za stolik v tom. Na serveru. Nevím. A do krypty by se mohl celkem hodit, bych řekl, ale vzhledem k tomu, že jsem nikdy nějak za mága moc nehrál, tak nevím, jak mě to půjde. Ale asi půjdu za mága, nějaký tyhle vlasy třeba dáme. Barvu nějakou hezkou. A nevím. Třeba tu blondětu, nebo jo, necháme to. Jméno si dáme. Co crash? Dáme si jméno nějaký. Jak teď vymyslíme? Dáme. Jaký dáme jméno? Přemýšlejte. Vlastně vy nemůžete, no to je jedno. Dám si jméno Figo. Velký go, tak. Figo CZE. A to proto, protože tady vedle sebe mám Figo na stole, takže proto mě to napadlo. Šup. Tak, my začneme na goru, že? No, to nevadí. Dělej. Tak. I can feel the power of Ruma Park in your weapons. Stlumíme zvuky. Sakra. Tak. Já vždycky udělám jenom tady ty první úkoly, nebo já nevím kolik. A pak jdu na to. Tak, dvojka. A pak už jenom zabijím prostě a nedělám úkoly, to se nevyplácí. Tak jenom tak udělám trojku, portnu se tady. Dám si bufíky a zabijím tak po jednom a to celkem jde rychle na tu devítku, pak půjdu na Valorian. Já jsem hrával Derion, ale teď budu hrát prostě Valorian, tak to tak je, no. Tak. Ok, čtyřka. Pětka. Odevřem balíček. Máme Elík. Vyberem to, ať máme peníze, když tak na dok. 10. Nebo možná to půjde takhle, když to dám. Bych to jenom tak probíhal, ale to není zase tak silný. Jako dá se to, ale tak. To varí celkem. Už jsme osmička. Jej. Dok 10 stojí, myslím, že nějak 1,5 stříbra, ale teď nevím. Takže radši já něco ještě pozbírám. Tak. No, to nám bude určitě stačit. Tak jsme 9, já si udělám radši 10, ať můžu jít hned do toho doku. Ty plošáky dělají strašný randál.
Pardon. Omlouvám se. Už jsme 9,5. Tak. Šup. Já jsem někam hodím plošák. Tak. Ale jdu dál, podělá chod. Vyhážu, to je k ničemu. Tak. Půjdem na Valorian. Tak, skip. Tak, opravdu do doku. Odehrám balíček. Tohle vyhodíme. Ježiš, mě se seklamíš. No dobrý. Já mám totiž bezdrátovku, asi mě tam dochází baterky, nebo já nevím, tak se mi to občas tak sekne, ale to mě nevadí, netrápí mě to nějak. Šup. Zajdeme asi hned na gremliny, to bychom měli dávat, máme věc plus 16. No, plus 15 vlastně. Ale to je tím, že jsme v doku. Moment, je tady ten? Aha, ono už ho zabilo, nebo on. Máme věci. No a to je asi jeho alt, není toho. To vypadá. Já ty zvuky asi vypnu, protože to dělá strašný rachot. Doufám, že vám to nebude vadit, ale já se potom nějak blbě slyším. No, jako je to divný bez těch zvuků, ale budem to muset nějak přežít, protože s tím se to jinak nedá. Kdo tenhle server hraje, tak ví asi jak se to XP, ale kdo ne, prostě a dívá se na tohle video, prostě tak bych vám celkem i doporučil tohle hrát, protože 85 jsem měl během 4 dnů o každý pátý level, co máte balíček, tak vám z toho vyjde, nebo vyjde, tak vám z toho padne taková, třeba mě teď na 10 nebo na 15, na 10 mě padla tady ta čelenka, ale ona je plus 18 ve skutečnosti, všechno bude v BSku, máte to na 7 dnů. Pak na 45 se dostanete prut, na 40 se myslím, že nic, nějakou blbost. Na 35 se čokoládu, to vás prostě samo XP a tak. Já nevím, kolik to dává zkušeností na těch 35, ale myslím, že každých 10 sekund nějak 600, 700 expu. Ne, nebudeš vyžírat? Nice. Ona mi to chtěla vyžrat, svině, to vypadalo. Nebo to nebylo můj náhon, já nevím, no to je jedno. Tak, ze Souls chci říct, že tady padají ty, třeba změny efektů, nebo vám tady můžou padnout, jak se jmenuje, mistráky, nebo ne, ne, mistráky to nejsou, to jsou vzorce tovaryše, ale to je jedno, to vyjde na stejno, že jo. Pak z toho padají ještě bonusové body, za který si tady můžete koupit vylepšováky, já nevím. Prostě v klasickém forku, ale řekl bych, že tady je to takový lepší. Že jak se tady rychle XP, tak aj myslím si, že i víc padají itemy, nebo tak. 8.18, skoro 19. Vyházíme nějaký věci. Ať se nám tam když tak vleze něco lepšího. Tohle na ženu, tak. Hodíme vzem. Tak jsme 19, dodělám 20 a pak se s váma budu muset rozloučit, protože zas tak dlouhý videa dělat nemůžu. Bohužel.
A dobrý náhony se dělají i tady. Tady je hodně těch příšer. Aha, tady máme Deríka, tak si ho sundáme. Je to celkem lamer, to vypadá, jinak by už byl dole. Teda, jinak by nebyl dole, já jsem si s ním spíš jenom tak hrál. Ale já ještě nemám pořádnou taktiku na ty Deriky a prostě takhle na boje, protože vlastně za maga hraju chvílu. Ale většinou, když prostě hrajete, hele, tady je zase, zkusíme ho dohnat. Jeď, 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 omraďo, sakra, nevadí. Sundáme když tak někoho ještě v doku 20, ale to až v příštím videu. Dneska je neděla, nevím kolikátý je, ale je prostě neděle. Zítra se jde do školy, takže dneska chci natočit ještě tak dvě, tři videa. A jak bude škola, tak už zase půjdu na tu 85, kterou mám na jiném účtě a tam prostě si seženu ty, jak se to jmenuje, pečetě. Nebo já nevím, jestli na tom vydělám na tomhle účtě. Ještě uvidíme a tam prostě to dám do pečetě, prodám to, koupím si nový equip nebo to vyměním. A tak až budu na tomhle účtě tak level 50, 60, tak budu mít zhruba tak 10 vylepšováků od každého, bych řekl, že si na to prostě našetřím. Už teď mám 75 stříbra, to jsme v doku 10, že jo. No tak to prostě něco vylepšíme, nejspíš to bude prut. Líbí se mi hodně sepirák, tak koupíme nějaký sepirák s SSS magií. Já tu magii nerad dělám, takže ho koupíme tak za 3Gčka to vypadá. A prostě ho vylepšíme, nebo pokusíme se aspoň tak, aspoň 20 bych ho chtěl, plus 20. Ale to až v příštím díle, já se s vámi zatím loučím, mějte se hezky a čau.